okruhu na letišti. Dělejte, my jsme tak dávno měli bejt. Jako fakt nevím, jak chcete stihnout to letadlo, protože to nemůžeme stihnout, to nemáme šanci. Kamo, hrabe ti na hlavu? Letíme v 8 a jsou 4. To je víc než hodně času, to je až moc času. Všude píšu, že máš být na letišti 4 hodiny předem a podívej se, jako máme frontu na odbavení. To jako v životě nemůžeme stihnout, to nám prostě uletí. To není naše odbavení, naší přepážku ještě ani neotevřeli, protože tu odvírají až 2 hodiny před odletem. Aha, jde. Letadlo, ale máme času dost, prosím tě, jdeme nakupovat. Prostě chápeš, na letišti je to všechno levnější, takže se to prostě vyplatí kupovat tady. Tak tohle si taky beru, tohle si taky beru. A můžeš mi třeba říct, já nevím, kam to všechno dáš? Dobrá poznámka, to úplně jako nevím. Už to mám, koupím si ještě jeden kufr, stejně potřebuji kufr a tady jsou levnější. Sledujte, jak udělám stojku, jo. Tak ne. Ach bože. Kámo, tamhle ten týpek. Normálně 10 z 10. Koukej ty vlasy, ale tamhle ten je taky dobrý. A tamhle ten, kámo, ten bude určitě z Francie. A došlo ti, jakoby, že už v životě neuvidíš, že jo. To je jakoby vedlejší, ale víš, jak hezky bysme spolu měli děti. Jak to, že u nás ve městě žádného takového kluka nikdy nepotkám.